Koukneme se ještě na něco? Uvidíme, co ještě nás tady... To jsem neměl. What? Já tam nechci jíst! Kámo, co to je? Já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z mapy The Break, kde jsem dneska Simon. Zdravím! A dneska tady máme samozřejmě klasicky nevyber si špatné dveře od výtahu. Prostě, what? Nechápu. Nicméně dneska budeme se vcházet do tohoto výtahu, kde máme samozřejmě 100 možností, co tam může být v každém tom patře. Zatím se mi teda nestalo, že bychom se dostali na konec, až to, že jsem celkem zvědavý, jestli se dneska konečně na ten konec dostanem. Uvidíme, jak to dopadne, ale ještě na začátek, Simone, představte se, prosím tě, ale ty jsi tady dneska novej, minulý tady byl Bozy, jo, takže dneska se musíš představit. Simone, tohoto je výtahu, tohoto je Simon. Ahoj, Pujo Výťah, teší ma rád, som ťa spoznal, budem ťa volať Harry, ahoj. Vidíš? Som, môžem do teba vstúpiť? Vidíš? Ježiš, on proste sa ti otevřel, jak si mu to řekl. To je strašné, teda počkaj, to takto ale zbrklo, to je ešte zvežený kamarádom, vieš, on som ich hneď takto neotvoril, ale tak... No poď. To ne, no, ako to máš pravdu. Ale jestli chceš, on sa ti takhle, když do nej vstúpíš, dokonce i zavře, jo, takže... Ale on je vlastne to zaseknutý. Možná. Takže tak, no samozřejmě pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo, já nevím, 12 likeů, bylo to vážně super, protože u minulých videí ty krás to, vy jste to fakt jako vyhypovali, takže budu moc rád, když by tady tolik likeů bylo a jdeme se kouknout konečně na další výtahový šachty, konečně uvidíme, co tady bude. Takže... Má to u mě na plusový budík, boli tam ty čínské, jasné, já už jsem to měl minule, to je prostě jenom jednoduše, že máš také postavy tady. Dobre, tak. A čo s nimi? No, dobré, ne? No, to je všetko, hej? Áno. To nič, Harry, čakal som na prvý, na úvod viacej. Inak sa mohol teda, tady ten výtah volá Harry, jo? Majú takhle na úplne krásnej název, že sa bude menovať Harry. A jo, som celkem zvedavej, hej? Co si pro tebe Harry ještě připraví. Jinak, dobre, když dáš Ečko, tak nahoře vlevo bys měl mít vyskyt nějaký čas, dokdy máš mít jako... Dokdy ta časová sekvence vždycky jako trvá. Jasné. Teraz, ale tam mě stačí pípnutí, chápeš, já jsem pohledal. Jasně, chápem. To si povedu, tak. To myslím, že jsme měli z minule s Bozim, ale... Jo. Ale jsem nepadl, já jsem tam skočil. Máš tady... Rybičky, akorát nechápu, k čemu ty rybičky tady jsou, počkej, můžeme je zabít? Myslím to, ne. Tak pojď, zkoumne. Já jsem si říkal, jestli náhodou to nejsou piraně, kámo, ale nejsou, dobrý. No a já jsem zpratu utěkal hned od nich. Počkej, zabijeme je, stihneme je zabít všechny. To možno o to tu jde teraz. Ještě pár rychle. Rychle, stihneme to. Hle, poslední dvě. Ne! Sakra, už nás to stahuje. Nevadí, Harry, na budouce tě dostaneme. Ale tady ja som celkom jednoduchý, my si tam mapou už odúvodu ľúbi, boli tam čínske, japonské hieroglyfy, ale mám tá... Jo, hieroglyfy, jasne. Áno, som rád, že vieš za mňa hovoriť. A to sa mi hneď zrazu ľúbi. To sme nemieli. A choď prvý, tak. Tady máme ohýnek. Ja si myslím, že tu enderpearl máme dať preč. Oh shit. To je ako, že sa zatvorilo očo, hej? Já nevím, ale získali jsme teda Eye of Ender. Aha, a co s ním teraz? Já vůbec nevím, je možný, že ten Eye of Ender máme použít někde v nějakým jiném levelu. My jsme už minule s Bozem teda poznali, říkali jsme, kam to je vyměněný koul, vidíš ho, jak je otočený. Počkej, tak tam, já, že tam budeme skočit, ne, ale nemůžeme. Dobrý, vím, že už minule jsme s Bozem narazili na to, že nějaký levely na sebe navazovali, že v podstatě třeba, že si tam získal nějakou věc a tu věc si měl dát někam jinam, že pak tam teda scházely nějaký jiný věci a už jsme to udělat nemohli, no. A už máš volaké z minula teraz? Při sebe? Nemám, já jsem to právě vždycky resetuju, takže... Jasné. What the f... To jsme neměli. Na to jsem skočil, jak je vítaný. Aha. Tak. Takže... Hej, jo, to jsme, měli jsme to, jo, to vím, to je ten podělaný parkour tohoto a já totálně nevím, no. No jakože nějak se tu ztrácám. Právě. Jakože to je hrozný mindfuck, to je hrozný. Aha, pojď. Schválně, zkus to, je, no jak, to je hrozný, jak prostě nevíte, kde vám to končí, nebo ne.
Já nechápem, kam mám sice, ale... Ale nic, to je nevadí. Škoda, to byla škoda. Dále, to mě zaujímalo. Příště už musíme vědět, že musíme skočit přes to, protože tamhle je nějaká teda čestka, který se musíme dostat. Tam určitě nás to prostě bude nějaká dobrá věc, ale uvidíme, jak to dopadne, no. Toto se dostává často, že takto iba prostě prepadneme do prihlubiny? To je, myslím, že asi tak jako jediný level, ale určitě neboj se. Nad hodně levelama budeš mít... No, neboj se, toto nad hodně mít. Levelama budeš mít mindfuck. Já jsem nechcem jíst. Kámo, tak to je humus. Choď prvý, choď tam. Tam to ani nejde, kámo, to je max, ale... No, čo? To neslyšíš? Já chcem být takto. Hey, já se ti nedivím, ale to je to fakt humáč. Já počekám, že tam v té televizi se něco objeví. Já tam nechcem pozerať. Jen tady? No. Dobrý, zavírá se to. Děkujem, Harry. Harry, to v klidu, dobrý. Jinak ty máš zaplý zvuky nebo ne? Ano, bohužel ano. Dobré, tak jenom jako jestli si slyšel ten divný zvuk od toho. Ano, počul. Dobré, já jsem sticha, už jsem sticha. Začínám být celkem nervo. Zaraz jsem celkom pohodě. Počkej, my dál nemůžem. Harry? Nahoře máš to nejsou ventilačky, to jsou světla. To jsou taky zářivky ze školy. Můžeš mi vysvětlit, co to sakra je. Čili toto mi pověz, ono se to tu mení, já jsem na to už pozeral. To je jakoby, kdo vždycky ten level udělal. Jejich jakoby takový podpis v vozovkách. Ale aha, proč se děje? No tak asi to tam nevím, asi máme považovat na to vázou. Možno to je něco čisto filozofické. A to fakt jako divný, teda musím říct. Tohoto sorry, co to je za level, boha? Čak to není váze, je to zkoumavka. Zkoumavka? A byl v tom nějaký klon. Ano, tomu ver. A teraz ten klon vyjde. Alebo to je prvá verzia Harryho, z tohto vlastně se vyvinul Harry. Dobře, výtah se vyvinul. Ze zkoumavky. Dámy a páni, takto sa tvoria výťah. Hudba. Toto volá žudba, hej? Aha. Už já vím, že to volá žudba. Co to je? Bam, bam, bam. To je bomba, tu ma nehaj. Choď, preč, já to ostávám. Ne, ty půjdeš do dalšího levelu, kde bude další horor. Ne, já stávám tu. Ale ne. Aha. Nie. Jak ho to vytáhlo ven, prostě úplně. Ne, nech se mnou. Já tě nejsem tě hororové. Na to se mi páči, to je sympatické. A nejhorší, že... Já nevím, co tu mám očekávat od toho celou dobu. Já taky ne, ty kráso. To, prostě no. Tady můžeš najít úplně totálně všechno, já na 100% vím, že jsem určitě nevypotřeboval úplně totálně všechno. Jo, tady tak, ten klám, no. To je halus, to je jinak fakt halus. To je ten oční klám, no, jak jsme viděli, ten jsme viděli i z Bozy minula, no. A to mám baví. Ten je dobrý, prostě že, no, zvětšuje se to, zmenšuje. Já jsem si to chtěl domů podlahu, to by bylo super. No. To bych tomu ver. Doma mít takovouhle podlahu prostě, že by si přišel a yeah! Prejdeš večer opitý. Jo. Budeš to prekračovat. Víš čo, zjistíš to jednoducho. Keď si opitý, tak zrazu se ti bude zdát ta kocka normálna celou dobu. No, to je pravda vlastně. Taky na to koukáš a... Ono se to ještě točí. Nemalo by se to měnit. No. Sakra. No dobré. Tak jo, jdeme dál. Já teda s takým odstupem chodím do toho. Dobré, toto je v pohodě. Cezar! Jo, já to asi vím, to už jsme měli s Cezarem. AS? Já jsem získal nějaký kaul. AS. Nevím proč. Je jeden schválený AS od něho. Počkej, pojď dovnitř. Dovnitř nemůžem. Ani. Co se tady, proč AS? Now you get your retribution. Tady má napsáno MH, VTF. No, Já vůbec totálně nechápu, co to sakra, bo to jsem získal tam. Ukáž. Kouje, OK. Jako, vůbec totálně nechápu, co to jako je, ale... Nevím, co s tím, a nevím, co další, s toho, ale... Další věc, která prostě tý mapy prostě já nechápu, no. My jsme někdy mohli udělat livestream, kdyby jsme fakt jako se chtěli dostat až na konec. Ne. Koukni nahoru.
Je, a toto, vieš čo, ja som videl jedno z tvojich videí, toto som presne videl, toto to bola halus, to sa chcem aj kúknúť na toto. Aj to padne? Ne, nepadne. To je fakt halus. Je to hustý, jak to prostě udělali, že tam opravdu takhle jakože je oběšenec, jo. So guys, welcome to the new video, I'm Logan Paul and this is... No, yeah, Logan Paul! bože můj, a jako sorry, to je fakt jako, ten zvuk je hnusnej. Mně se to, já úplně mám rád, tak je to creepy, bo bylo vlastně to bomba. Husí kůži, ty krásy, z toho úplně mi tady úplně vyskočila a vyrašila husí kůže, pe. Fuj, nesnáším tohle. Humáč tohle to je jako fakt, že jo, no a už uvidíme, jestli teda někam budu spoložit ten Eye of Ender, no uvidíme. Já myslím, že bych mohl. Prosím, chtělo by to. Tak co teď? Ježiš, to je tohle! Jaj! Co to robí? Co to robí? Koukej se. A kam, jakože mám za ním? Já běž za tím. Já tam nechci mít. Běž, Simon, dělej. Utíkej. Já to nechcem. Vendali, proč mi toto robí? Já tam nechci. No, nemohu se to vrací, víš, ale pojď za mnou. Nothing here. Pojď. Utíkej. Excuse me, what the fuck? Já to je tvůj ksej, dobře. A prostě prečo? Co to sakra je? To mě nic dostal. To mě fakt jako dostal. Já nevím, jakože mám to filozoficky něco jako hledat v tom, alebo... jako v něčem možná, v něčem ne, no. To jsem děsí dělal. Rychle, jo, sedlo, bere, rychle, co potřebuješ. Sedla, tohle to potřebuješ, jo. A takže toto, šup, a jdem. A kde to bylo? To si já jsem toto jsem viděl. Tady zatím to je, no, tady to někde. Počkej, choď. Ty jsi nemali za mě, já jsem tam to není dobrý. Nevím, někde to tady bude prostě. Tu, mám to. Máš to? Co hej, tam je? Kovert, pomatí. Už zase? Ano, to jste, druhý mám. Já mám dobré, tři, bomba. Mám tři coverty. Bombe, tu máš, ty máš dva. Chápeš to prostě, k čemu to potřebujem? Nevím, ale to je bomba, to jsem vylup. Tupě nechápu, k čemu ty věci jsou. Viděl jsem jedno video, jeden kousek z toho, nepozeral jsem to ani celé a prostě tyto dvě věci musíme dostat znova. Oh. To je dobře, hej. Oh. Zase teď. To je tohle to! Co to tam je? Běž. No. Proč mám do toho dáváš samého? No pojď. A jo, to je tohle to. No pojď. Jdem, běž. Jdeme dál. Oh, jsem se teď sám lek, ty kráso, já jsem ani to úplně zapomněl. Dobrá, to je jako konec, tu už nic. To je všechno. No. Aha, super. Jako, to vše. Ok, to vše, přátelů. Jdeme. Ano, přesně tak. Toto bylo fajn zajímavé. To jsem nečekal do poslední chvílky, co tam nebo vyskočí. Jinak, ještě pro info pro tebe, když dáš Ečko a ťukneš na tu taštičku nahoře, vidíš to, co ti ukáže tvoje vlastní taková jmenovka. Nanometr Chicken Company Limited. Nanometr. Já, že to jsme měli na konci. A to jsem totálně nechápal, k čemu, co to jako je, kámo. To je pecka. To nepotřebuje vědět, co je, toto si používaj. Já prostě nevím, co to je. Nevím, ale možná v té vodě něco nemůže být. Růžová voda. Podle mě to není voda. To je malinovka. Jakož takto, jakože má to texturu vody, ale voda to není. No jasně. Vás to, chápeš, že je to... To něco bude potýt. Mám strašně nahlas, boha. O, oh, tak no, možná nebude. To je všechno, jako, a já prostě nechápu, k čemu to jako je. Proč se to tu vždycky tak preblíkne? Co to znamená, jak je to preblíkne? No, já nevím, podle nás nějak to někam portne, podle mě. Myslíš? Já nevím. Já si myslím, že nás to někam portne, ale... No, já nemám pocit, že by to vždycky prebliklo, že iba někdy to preblíkne. To je toto! Jasné, běž si skákat. Dosáhneš na nějaký blok? No! Už asi nie. Počkej, mě to maklo dolů. Já skákat nemůžu, WTF? Mě to maklo prostě dolů. Simone, ty jsi to bagnul! Já jsem skákal! Ty jsi to rozbil! Já se to vůbec nemůžem.
Bože, to si člověk už ani svobodně nemůže skočit. No pozri, jaký skok jsem dal. No ne, nemůže. Evidentně ne. Já jsem si chtěl zaskákat. Bože můj. Já jsem si říkal sakra, hej, tak jako, ale... Jsem odbil asi pružinku, nevím. Jsi zase rozbil tady, to je hrozný. Tak sorry, no, že jsem nerozbil to na mapu, nic nemůžem spravit, jsem rozbil, no sorry. Jo, to jsou ty mrtvý těla, to jsme taky nedokázali přijít na to, co to v podstatě je. Tady všude jsou mrtvý těla. Ano. A jsou tady dokonce i nějaký batny a prostě vůbec nevíme o co go. A ty batny to ti nedává ten ony náhodou, ten spokýba? Nedává. Ne, jisto. Slash button. Vepředu bude, okej. Okay. No, hej, to jsou iba zvuky. Ty ten blesk nevidíš? Vidím, to jsou čistě iba zvuky a ty blesky, že to iba dává. Nechápu, no, jako. Jako, možná bylo taky pranky. Chtěl bys si pracovat v nanokompany, která no, má takovouhle obří budovu, kde máš v každém patře něco jiného. Počuvaj, být platěný o to, že se vozíš na výťahu, proč nie? To je pravda. Jo, to je tohle. To je taky, že můžeme dělat hudbu. Takže hudba, je. Počkej, ale musíš mít šetky zakliknuté, nedávaj šetky. Pa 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 pa. To prostě já nechápu, kde to vymýšlo. I am the man no. Dobré, a můžeš pokračovat, pojď ještě zpívek. Ne, to je pohodě, nebo ty to použiješ. Uděláme, no budu vidět co, mohli byste třeba se stříhat prostě potom Simonu zpěv a udělat z toho jedno takový krásný videjko. Urobíme nový trend, jo, nad hlavou. Ježiši, ruky nad hlavou. Kriste. Já to nechápu, prostě šudečko jede, jo. No proč sa fíščili zpěvák? Bože. OK, jdeme na další, co tady máme dál? No jsme nemali nic hororové. Ne. A čau te kuci. Pej, dlouho jsme měli nic hororové a už jdou po tobě, kámo. Ale to je dobré, pojďme po nich, ticho. A proč jsem toho jedného zabil na ránu a těch to už je? Taky zabijím skoro na ránu, jo, taky. Ano. Tak pojď. Zapě. Pojď ty. Dobré, a co teď? No, to asi točil tě rybičky a nič. Fakt asi divný VTF. Nevadí, já jsem si užil, pohodě. Simbaďáci. Co nás čeká? Uvidíme, co tady ještě bude. Ještě si dáme pár výtahových šachet. Šachet. Prostě jak to skloňovat, to je jedno. Ale koukneme se ještě na něco. Uvidíme, co ještě nás tady... To jsem neměl. What? Já tam nechcem jíst. Kámo, co to je? Čuk. Tak to je největší humus. Počkej. Sámo tam bouchá v reálu. Počkej mi. Kámo, co to je za humus? Ty zvuky jsou tady jde. Kámo, tam zatím je nějaký křeslo. Počkej, jdeme, podobit mu. Dobrý, zavírá se to, kámo. We were rockin'. Ježišmarja. Kámo, a tak to byl největší humus, co jsem teda zažil. To byla pecka. No, jsi říkal, že jsi mě neměl jednou nic hororového, viď? Tak ano, to, ano, jsi ano, to užil, tak, co? Ano, ale že to bylo podle mě normálně ta pesnička, víš, tak to je chalan, co podle mě zminula. Jsme taky neměli. Počuva, víš, jak jsem se zvlákol, že jsem ho zamíl. Demon Bone. Tak, Demon Bone, pojď, hop. Démoní kost, k čemu máme démoní kost? Nevím, ale komu mě se hodí. To je všechno. Super, jdeme dělej. Tak, mě by počívaj. Fakt jako zajímalo, k čemu je tady ta démoní kost, jestli to je třeba nevím, něčemu jako... Ale je to fakt pecka, však to je super robota, zobereš ne, suvenýr. Tak to máš 3D, že jo? No a ten podpis na lovo, po těba? Už. A, on, jasně, no. Hatsune Miku. A, bylo tam, no. Ale je super, že si nějaké ty věci můžeš prostě nechávat z těch levelů. Tak. A pak s tím mlátit Simona, ne, škoda, nejde to. Ale ladě mi kupletí. Taky to, přetáhnu tě kostí. Super. Aha. Čau ty kucí. To je výstava. Oho. Co se stalo?
Aha. Chudák. On smutný? Ano. Ale, kámo, sorry. Čo takhle, ke... nesmíš je... Nie, to keď po ňom prejdeš, podľa mňa, pozri. No, jasné. Chudák. Co to je? Procházíme sa po nejakých tvářích. Vždycky som chcel prejsť po tvári. Jako nie, po svojej vlastnej, ale chápeš. Ale určite chtiel, po svojej vlastnej. Čo robíš po večeru? No tak, prechádzam sa po tvárach. Ja to nechápu, co to zase je? Úplne totál nový level, jo. Počkat. Oh, počuj, a ja ako Marie som sa byť strašne Herkules. Okej. Okay. Je to tam možnosť... Nekoukal si sa na Herkulese od Disneyho? To, tomu ver, ale toto je ten pánko, čo na začiatku z toho oného mesiačiku, vieš, čo to iba hodí. Počkej, nemám mu dať tej tú demoní kost, asi ne? Neviem, skúsme dať kovert, alebo daj mu Ender Eye, alebo neviem čo. Koverta, kovertná, vem si demoní kost. Nechceš? Eye of Ender, nechceš taky... Chápeš to? Ja to, ale... ja neviem. Chytá ryby v nebesách, tak ja neviem, asi mu to je celkom jedno, taká tu majetná vec. Škoda, mohli nám dať aspoň mráček, bych měl aspoň v ruce, no nevadí. Škoda. Na budúce si musíš odkusnúť trošku mráčiku a možno, že to prejde. Možná. Ešte uvidíme, jak to dopadne. Kebyže si v oblakoch nezobereš si mráčik? No, uvidíme. Počkej, schválne. Ještě tohleto! Ne! A to, čo to sa začne hýbať, alebo čo to robí? Koukej. Ty jsi to neviděl? Viděl, já vím, co to je. Jak ztratí holka ruku, ale už nemá ruku, odhodila jí. Už jí zase odhodila. Je to škoda, že se nám to tady ukazuje znova, jo, je to škoda, ale aspoň si můžeme znova zasmát a teďko. Pá! Bude dělat bubu. Kuku! Kuku! Kuku, dělej kuku! Kuku! Aaaa! Kuku! Ale to je pecka. Prostě, já nechápu, kdo tyhle ty levely fakt dělá, to je... Nevím, no. Dáme si asi poslední šachtu, to vidím tak, protože přece jenom teďko se nám ukazují celkem dost šachty, které už jsme dávno měli, ale nevadí. Tak, tak. Koukneme se, schválně. Zelené plátno. Oh! Wo! Raz si hore, raz si dole. Up, down. Up, down. Aha. What? Ale prečo? A mě by hlavně zajímalo, kde jako vyjdeš nahoru? A kde no tu, jako tu, zazeš... tu hore, tu, vždycky pri každom, tu to teraz vidíš hore? Pozri. A jo. Ježiši Kriste, co to je? Okej. Prostě kdo to nás vymýšlí? Ale prostě prečo? Já nerozumím v podstatě tomu, prečo? Prostě... Často nevím. Harry, čo to pre Boha má byť? Nevím. Ale dobře, dáme se ještě poslední. Protože to bylo fakt divný, hej. Taká malá mrtvolka, ale... Co se děje? Může to černý? Ne, vidím. Pojďme. A? Čím jdeš dál, tím je to víc černý. Ano. Jako tvoje duša, pojď, jdeme. To je všechno. Nevadí. Aha, tu sa nemôže... Takže proste my sme zatmavili celú miestnosť, hej? WTF? Simon na konci tunela, poď. Co to je? Neviem, je to pecka. Dobře, a udělám to asi stejně jak minule. Že dokud nebude mít level, který jsme už měli, tak to ještě neukončíme. Ještě si dáme nějaký ty blbůstky. Tak se na něho počkáme. Já bych nemohl, kdybychom teď měli furt samý level, který jsme neměli, ne? Co to zase? Ne, tam a já tam nekoukám. Já vím, co to je. Je to Slenderman, já to ví. To znáš, já už jsem to měl. Ne, já jsem toto, jako viděl jsem to v názvu videa, ale neviděl jsem to. No. Je to hnus? Je to moze? Aha. Koukej se. Nie. Jen se koukej. Nie, on se privilegie. Jen se koukej, Simon! No, tak se koukej. Čau. Super. Čau.
to ne lidi, to fakt ne. Dobrý lidi, já myslím, že pro dnešní video to krásně stačí, doufám, že si výtah další video z výtahu užili. Nebojte, budeme točit ještě další videjka z výtahu, protože fakt jako mě baví ta mapa, furt jsou tady nové věci. Jo, to jsme taky měli, ta loď. No, tak já zase tak nové věci tu nejsou teda. No, jakoby, jo, jsou tady furt nějaký nové věci, jo. Tady se rozlučíme s One Piece, pojďme. No, takže tak, já doufám, že jste si věděli, my se uvidíme někdy příště a zatím mějte se. Tak jo, bye.